Mohu snížit náklady na osvětlení a přitom světelný komfort zvýšit? Mohu pořídit systém úsporného osvětlení i přes velmi specifické požadavky na světlo? Mohu modernizovat systém osvětlení hned a splácet ho postupně? Mohu mít už dnes moderní koncepci osvětlení, která myslí na budoucnost? Moderní systém osvětlení snižuje náklady hned z několika důvodů. Už vlastní elektronická technologie má mnohem menší spotřebu. Peníze šetří také kvalitní reflektor a hlavně sofistikovaný řídící systém. Dostatek světla je právě tam, kde ho potřebujete. To je světelný komfort. Nabízíme návrhy, studie a řešení přesně pro vás, s variantami k výběru. Na míru jsme připravili řešení pro Agrostroj Pelhřimov. Zde se mění požadavky na osvětlení v závislosti na zakázce ve výrobě. Centrální řízení dle nastavených parametrů je ideální. Úspora na elektřině 42%. Hlavní výhodu tohoto osvětlení spatřuji v tom, že svítidlo má velký výkon odrážení k zemi, to znamená 96% světelných paprsků odráží směrem dolů. Využívá kvalitních světelných zdrojů. Chtěl bych říct, že ještě výhoda je v tom stmívání a v té regulaci toho svítidla. Jednorázová kompletní modernizace osvětlení a postupné splácení, i na to jsme mysleli. Uděláme vám propočet úspor a právě těmi můžete investici měsíčně splácet. Díky modernímu flexibilnímu systému osvětlení předcházíte zbytečným výdajům za opravy a změny. Firma Královopolská Brno investovala do nového systému osvětlení v rámci modernizace jedné výrobní haly. Lepší světelné podmínky, automatické ovládání a pochopitelně úspora. Nová zakázka bude vyžadovat práci na úplně jiných místech haly? Není problém. Bude potřeba většího počtu svítidel? Není problém. Velmi prašné prostředí? Není problém. Firma si prohlídla halu, my jsme řekli svoje představy, řekli jsme si intenzitu osvětlení, v podstatě jsme se domluvili a pak už to šlo jako po drátku. Také vám doporučíme tu nejoptimálnější variantu. Zohledníme i vaše představy o vstupní ceně a rentabilitě. My vám nechceme prodávat výrobek, my vám nabízíme koncepci úspor v nákladech na energie.